Každý dostane svoji vysílačku a heslo si zvolí sám. Pozor! Expedice Apalucha připravena k výstupu. Má někdo ještě nějaké otázky? Je praskla guba u spodňáru. Tady Orel, volám poštolku, založ výškový tábor, dochází kyslík a musíme počkat na Toma. Přepínám. Nepřepínej a šlapej, Tom nás dožene. Já chci počkat na Brunsvika a zebou mě nožičky. A jaký? Přeci moje. Tady Orel, neučené celou dobu v bačkůrkách, přepínám. V čem bude lyžovat? Přepínám. Tady Papoušek. Papoušek volá Anděla, přepínám. Anděl slyší. Moc dlouho ti to trvá, přidej. Už je hotovo. No jenže, jak tě utřel? Maminka mě utírala lopuchem. Byla tam beruška. No, to je smůla. No lopuch tady není. Kubo, já bych chtěl být hadem, Proč? protože když had jde, tak přitom leží.